Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u další rozbalovačky. Přišel mi toho od vás kotel, takže já myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit a nebudem to nějak ukecávat. Kotletka. YouTuber Steak, milujeme tě. Kamča a Eliška. Děkuju. Steak Rebel, vole. Ahoj Steaku, jsem hrozně ráda, že jsem tě mohla potkat, jsi můj nejoblíbenější YouTuber. Koukám na tebe přibližně rok a pár měsíců. Už nevím, co ti psát, tak pozdravuj kotletku PS. Sorry, že to píšu tuškou, jistota. Sorry za škrabopis. Díky moc. Mám tady další obálku. Jsou tady nějaký gumový náramky. Jdu se na ně podívat. Je tady světluška, Amor a Big Shock. Pak tady byl obrázek. Čau Steaku, jsi náš nejoutuber, nepřestávej točit. Tvé videa nás vždy rozveselí. Milujeme tvé ksichty a hlášky, jako je Lovil So. Máš božský úsměv a hezky se směješ. Kámoška Kačka má ve stejný den narozeniny jako ty. Posíláme ti dopis, doufáme, že se ti bude líbit. Jsi první YouTuber, komu posíláme dopis. Jsi super. Díky moc. Zdravíme Martinu a Kotletku. Pozdrav nás do videa Kačku a mě Jitku. Tak zdravím Kačku a Jitku. Vše nejlepší k narozeninám přeji Jitka a Kačka. Rebelovole. Ještě jednou děkuju. Další obálka. Ahoj Steaku, právě jsem dokoukal tvé video Rozbalovačka 23. Naděje a toto video, respektive jeho konec, mě inspiroval k napsání tohoto dopisu. Je ohromně těžké popsat slovy to, co pro mnoho lidí tvá tvorba znamená. Myslím si, že jsi člověk, který má obrovské zlaté srdce. Svědčí o tom i to, že se zapojil do projektu Pekáč Buchet od nadace Kapka Naděje. Držím ti palce při cvičení a i všem ostatním, kteří se zapojili. Hlavně pevnou vůli. Opravdu tvůj přínos pro českou YouTube scénu je obrovský. Spousta YouTuberů mne postupem času omrzala nebo přestala bavit. Ale jen ty a pár dalších vyvolených, dva, u mě stále přetrváváte. Upřímně závidím lidem, kteří jsou v okruhu tvých blízkých přátel. Podle mě si člověk, který dokáže podpořit, inspirovat, motivovat, poradit, já jsem čet porodit a pomoci. Díky tvému videu, kde jsi hovořil o anorexii, jsem pochopil, jak moc závažné onemocnění to je a lépe jsem se dokázala vyrovnat s tím, že tuto nemoc mi málem vzala kamarádku. Kolem nás je spousta nemocných lidí, ovšem spousta z nich je nemocných hlavně psychicky než fyzicky. Když jsem ti kdysi dávno psala dopis, byla jsem tak strašně moc šťastná, když si ho přečetl ve videu. A o tom to právě. Jen tvůj úsměv pro mnoho lidí znamená zlepšení nálady, potěšení. Děkuji ti za to, co pro nás děláš a doufám, že budeš dělat ještě hodně dlouho. Snad budu mít to štěstí a někdy se s tebou potkám, abych ti mohla znovu říci, jak moc jsi mi pomohl svými videí v těžkých situacích, aniž bys o tom věděl. Pokud tě dopis nenudil a dočetl si ho až sem, tak ti chci ještě jednou poděkovat a popřát hodně štěstí a úspěchu. Pokračuj a věř, že vždycky to bude jeden za všechny, všichni za jednoho nebo na jednoho. S pozdravem věčně slunečnými a krásnými dny, Eliška. PS, troufám si říct, že jsi můj strážný anděl. Děkuju moc, to byl hodně pěkný dopis. Tady tahle igelitka, portrét, takže děkuju moc, je fakt pěkný. On není ze stolik vidět, možná takhle bude líp vidět. A ještě tam byly kyselý žíželky. Tady je druhá igelitka, to jsem si přinesl, myslím, že z Raučou z Letňan. Tak tam je tahle ta Dubikova kostka, kdo ví, co to je. A voňavka Rebel. Je čas na první obálku. A ta je teda precizně zavolená tou izolačkou, když na to koukám. Zde je jakási tyčinka, kde je napsáno, zde nalezneš propečený steak. Tohle je hodně hezký. Tady jsou dva objímající se pejsty v srdíčku, na jednom je napsáno steak a na druhém je napsáno Martina. Takže moc děkujeme. Pak je tady vyrobená pravděpodobně nějaká klíčenka, která má znázorňovat asi Kinder čokoládu a rolnička. Ahoj Steaku, máš super videa, asi úžasný YouTuber. Velice se mi líbí Ask Steak a dotykač. Posílám ti něco malého. Doufám, že se někdy uvidíme na nějaké akci. Jak jsi mohl všimnout, tak na spodku tvého malého balíčku dopis pro Atyho. Vím, že jste kamarádi a byla by jsem ti moc vděčná, kdyby si mu ho dal, protože Aty nedává adresu. S láskou Anička. Takže Aty, máš tady u mě dopis, takže mi prosím tě připomeň, když budeme na nějaký společný akci a tě ho donesu. Děkuju moc, Aničko. Pak je tady velká obálka, otevřít zde. It nilik open here, tu tady otvírač. Tady je steak udělaný z papíru, ale úplně luxusně. No, podložka pod hrnek. Tak to je super, díky moc, se hodí. Pak je tady takovýhle roztomilý obrázek. A pak je tady tenhle obrázek. Nazdar Steaku, hned na začátku našeho dopisu ti chceme napsat, jak skvělý a super. Tvé tvorba nás neskutečně baví a vždycky rozveselíš, ať v těžkých životních chvílích nebo ve velkém smutku. Bavíme se o tobě ve škole a často i v hodinách se z ničeho nic začneme hrozně moc smát, protože si jedna z nás vzpomene, co si řekl nebo udělal ve videu a pak jsme napomenutí učiteli, ať se nesmějeme, ale my se smějeme dál, protože jsme co? Rebelové! Rebelové, vole! Tvé video jsme poprvé viděli, až když nám ho naše terka kamarádka ukázala a hodně tě i vychvalovala, jak jsi vtipný, super a nechováš se jako retardovaný rebel. Chováš se velmi přirozeně ve svých videích.
Čechách a taky legračně doufám, že ti uvidíme na ostravském Craftconu 21.3.2015. To už bylo. Ale zítra a pozítří mě uvidíte na brněnském Craftconu, tak tam určitě doražte. Nelča Terry Káťa. PS pozdrav celou 7. AZ školy Ostrčilové v Ostravě. Tak vás zdravím všechny, celou 7. A. A víte co, já pozdravím i Bčáky, vole. Hele, Bčáci vás taky, ale Ačáky víc teda. Ale Bčáky taky. Jestli máte Cčko, tak možná i Cčko uvidíme. Ale Dčko ne, i když tam je. Bčáky ne. Další a pěkně barevná obálka. Jsou tady dva náramky, Steak a Rebel, vole, takže děkuju moc. A krátkej dopis. Ahoj Steak, už delší dobu jsem ti chtěl napsat, ale jsem strašně líná. Mám tě moc ráda jako youtubera. Něco máš v obálce a kdyby ti byl malý, tak to můžeš dát kotlece. A pozdraví prosím mě Evču a kámošku Áďu. Takže zdravím vás holky a děkuju. Pak je tady další obálka. Byl v ní přívěšek Steak a lízátko a nápis Steak je Rebel, vole. Ahoj Steaku, pozoruji tě asi 3 měsíce a konečně jsem se odvážila napsat. Mám tvá videa velmi ráda a ze všeho nejvíce vtipy a dotykáč. Vždycky mi pobaví, nikdy nepřestávej točit. Ahojky Kája. Děkuju Kájo. Stejku, konečně jsem se dostal na nějakou akci, kde jsi ty. Párkrát jsem se o to snažil, ale marně. Vím, že sbíráš a sbíral si plechovky, tak mě napadlo, že bych ti jich mohla pár dát. Nechci být jako ostatní, tak jsem si řekla, že ti dám pár zahraničních. Sice nejsou plné, ale snad mě za to nezabiješ. Včera jsem koukala na video z bytu a říkal si, že sbíráš ty uzávěry od plechovek. Tak jsem vzala všechny, co mám. Omlouvám se za můj škravopis, ale pospíchám na meetup. Když se to vydaří, ráda bych ti něco řekla osobně. Takže to bude asi vše. Sandra. Děkuju moc, Sandro. Ty držáky od těch plechovek, ty už mám v YouTube, který to sbírám. No, to točím dopoledne, tak nemám vůbec teďka jako rozmluvenou pusu. Nemám rozmluvenou pusu. tohle je dobrý obrázek. A už stejko, hrozně se mi líbí tvá videa, jsi best youtuber. Tenhle dopis ti píšu už po 6. Vždycky udělám nějakou chybu a vyhodím ho. Nejvíce vděčím své kámošce, kvůli ní koukám na tvá videa. Nejradši mám Perlista, koupila jsem si tvé triko, když ho mám na sobě, hned mám lepší den. Pozor, kotletku Barča. Počkej, to se jako 6krát vyhodila, pokaždý jsi tam musela kreslit obrázek? Tak to jsi rebelka, ale. Tak tě zdravím, Barčo. Čete, máme velký balík s nápisem Očko. Takže by mě něco poslali do dotykáče, přímo od Očka, jo? O, ty vole, dobře. Takže tady mám další očkovský snebek a šedivý, ten je hodně pěkný, ten se mi hodně líbí. No, teda, ten je hodně pěkný. Jsou tady i nějaký nálepky od očka, pak jsou tady nálepky od snebek a mám tady od očka i pěknou fotku s dopisem. Na té fotce můžete vidět skoro snězený dort a tady ten balíček, co mi poslali. Ahoj Stejku, původně jsme ti chtěli poslat dort, ale rebel vole. Nějak to nevyšlo, alespoň budeme fit na YouTube ringu. Užij si očko snebek. Očko. Tak děkuju moc, Očko. A ano, uvidíme se i s Očkem, i se mnou, i s dalšíma lidma na YouTube ringu. Což mě připadá, že bych tam možná mohl natočit nějaký speciální díl dotykáček, když už tam bude přímo to Očko. Je tady další obálka. Byly v ní tyhle dva gumové náramky. Taurito, což bude pravděpodobně asi nějaký město v Kanárských ostrovech. Je to takový velký pohled, takže děkuju moc. Pak jsou tady další gumové náramky a dopis. Dopis je teda udělaný takhle na anglický vlajce, takže jdeme na to. Ahoj, Stejku, seš nej. Nej, youtuber, tvoje videa jsou skvělá a vždycky se při nich pobavím. Nejlepší je dotykáč a perly ze světa. Jo, a když už jsem u toho, kdy vyjdou další perly ze světa? Zkoušel jsem trošku malovat, tak doufám, že se ti to bude aspoň trošku líbit. A ještě tam máš pohled. Tam jsem byla na dovče. Měj se hezky, jo, a rebel vole, s pozdravem tvá faninka Verča. Děkuju moc, Verčo. Pak je tady takový malý dopísek a v něm jsou otázky. Jsi iluminát? To nespíš prozradit. Proč rebel, vole? Protože rebel, vole. Rebel, vole, se neptá, rebel odpovídá. Kolik ti je? 23. Budeš na nějaký akci, zítra budu na Craftconu v Brně a za měsíc budu na YouTube ringu. Potom budu na Playcampu a na Geekcampu. Kolika odběratelů by si chtěl dosáhnout? Milion je docela hodně pěkný číslo, takže milion. Co ti vedlo k natáčení? Ve skutečnosti jsem si to chtěl jenom zkusit, jestli mi to půjde a jestli... No dobře, ve skutečnosti jsem se nudil a chtěl jsem si prostě jen tak zablbnout, tak jsem si zablbnul a ono se to povedlo. Máme tu další obálku. Bublinková folie. Neuvěříš, jak je náročné ji poskat, aby se do té mini krabičky vlezla. Super, jsou tady ty cvočky od těch plechovek. Ho, fucky roll. Tady to je Steak a když se podíváte pozorně, tak tam uvidíte malinký písmenka. A ty malinký písmenka to jsou názvy všech mých videí na hlavním kanále. Nebo všech ne, těch, co se tam vešly. Končí to rozbalovačkou 16. Ale jich tady teda, to tě muselo dát fakt strašně moc práce, takže to je úplně luxusní, díky moc. To je fakt hezký. Ahoj Stejčku, děkuji ti za svěření adresy, i když toto už je druhý dopis, co ti píšu. Takový ty řeči, že
že si nejzrovna přeskakují, to už dávno víš. Room Tour si říkal, že sbíráš ty otvíráčky, není jich zrovna moc, ale snad potěší. Na základě otázky z Ask FM před 5 měsíci zde nalezneš i milovanou bublinkovou folii, můžeš si po večeri chlupat. A nakonec takový obrázek, bohužel se mi více názvu na něj nevyšlo, určitě víc než 30. Určitě to nestihnu poslat na tvé narozeniny a přijde určitě až po. Tak to vezmi jako dárek na ty další. Zdraví Alena, to je srdíčko, ne zadek. Děkuju, Alčo. Aha, součky od plechovek a fakt kotel, takže ty vysypávat je teďka nebudu, protože bych je pak musel hodinu sbírat. Dostal jsem tady 8 směrky, kdybych se náhodou nudil. Tady je překreslená fotka z Instagramu. Ahoj Kubo, to je již druhý dopis, který ti posílám. Díky tobě jsem začala koukat na Hru o trůny. Během 2 dnů jsem viděla všechny 4 série. Díky bohu, že je už 5. série, to fakt mazec. To jsi nespala, ne? Tvá videa jsou pořád lepší a lepší, už i mamka a brácha na tebe koukají. Což je co říct, mamka nesnáší YouTube. Přeji ti další úžasná videa, mimochodem s Marťou ti to vážně sluší. Hodně štěstí, ahoj, Káťa. Děkuju, Káťo, a zdravím paní Káťová. A paní Káťový syna a Káti bráchu. Čau. Mám tady poslední balík. O, hodně pěkný. Je to s anglickou tématikou, ale nevím, co to je. To bude pravděpodobně nějaký hrníček. Termohrníček, tak super. Termohrníček s motivama anglický vlajky. Nebo to není termohrníček? Tady je nakreslená sušenka. Takže by to bylo na sušenky? Ono je asi jedno, co do toho dám, že jo? Tak je to na sušenky, protože tady jsou ty sušenky. Tak děkuju moc. A jsou light, takže díky pekáči Buchet můžu tohle jíst, protože jsou light. Wow, tohle je hodně libovej náramek. Díky moc, tohle je dobrý. Wow, tohle to vypadá. Děkuju moc, to je pěkný. To bude pravděpodobně nějaký ubrousek nebo něco takového, což je úplně super, protože tady mám komodu a ta si o to vyloženě říká, že to tam chce, takže děkuju moc. Už se mi to tady docela fakt začíná rozrůcat o ty anglické věci, což je úplně pecka. Čauky rebele, máme tu pro tebe malý balíček, doufám, že se ti obsah bude líbit. Máš úžasná videa, si super youtuber, tvůj hlášku rebel, vole, říkáme často. Buď stále takový, jaký si teď, s pozdravím Kačka a Míša. Snad se ti obsah balíčku bude hodit do nového bytu. Bude a děkuju moc. Tak jsme u konce týhle rozbalovačky. Doufám, že se vám líbila, pokud jo, tak klidně můžete dát like nebo třeba odběr mému hlavnímu kanálu. A všem moc děkuju za ty krásné dopisy, obrázky a dárečky, co jste mi dali. Vystavím si to různě po bytě a mějte se krásně. Ahoj!